Jakou se tady ten homoj nebo ty... Tady ten Heligon, jako ten elektro... Jak se to jmenuje, prosím tě? Novověkej homoj. Novověkej homoj. A je, můžeš mi říct, jak to funguje? Do toho se fouká, nebo se do toho pečí? Do toho se fouká i mi to. Je to hrozně jako zajímavý nástroj, já jsem to ještě nikdy v životě neviděl, tak se na to těším, jak na to budete hrát. Jinak s definitivní platností končím v tuto chvilku rozdávání lízátek, pitíček a bonbonů pro děti zadarmo. V tenhle ten moment, jakmile tam přijde nějaký dítě a bude chtít lízátko zadarmo, tak už ho prostě nedostane. Ať brečí jak chce, prostě se dá dělat. Další možnost takovýhle happy hour, kdy budeme rozdávat lízátka, bonbony a pitíčka pro děti zadarmo, nastane až zase v tu chvilku, kdy to já tady odsaď z pódia vyhlásím. My tady, ať už ve větru, anebo s kapkama deště, pokračujeme druhou kapelou třetího ročníku Pechtafestu 2009. Jako další je tady skupina Zoja. Potlesk, prosím, děkuji. Ještě prosím tě ubyt jenom poslech ubytřík, jo, aby mu to šlo víc asi, aby to tam fungovalo dobře. Když tak bubení ukáže, jo? Děda je tam taky. Hej, děda, tady je taky děda. Tak už rajte, že... Thank you.